Šajní! Kde jsi? Kde jsi? Šajno, ke mně. Ke mně, pojď, Hany. Tak, a sedni. No, ta je šikovná. Tak ho neběž, běž. Ne, tam ne! Ježišmarja, to je poděd. Tak co? Dobrý? Tak víš. Tam ne! Tam ne, ne, ne! Šajna ke mně! No ty jsi šikovná, tak pojď.